Čahoj, čas, dara, nazdar u dalšího lemplení Expedition Mudrunner Game. Hele, máme tu další, jak bych to řekl, ne speciální, ale další výpravu. Tentokrát skryté poklady a jedeme do Kokonino. Prostě máme to tam prozkoumat. A já si vůbec nedokážu představit, co si pod tím pojmem mám představit. Hele, správná šicha. Akorát já teďka přemýšlím, jestli vůbec jdu dobře. Mám takový pocit, že jsem to tady zlemplil už na začátku. Ne, hele, tady to snad si jde. Nebude to úplně jako easy, ale dáme to. Hej, hej. Musím ho to hlavně převrátit. Tak. Já si musím trošku zvyknout. Hele, strom. Já si musím trošku zvyknout na tu fyziku, protože ještě úplně jsem se s tím jako nezžil. A musím ještě si zvyknout na to, že to tady funguje trošku jinak než ve SnowRunneru. Jelikož si furt jako myslím, že někam přijedu a jako prostě to tam naklikám a bude to, jo. No a ono to úplně tak jako není, no. Jej. Krásný. To nám úplně nevyšlo. Tak. Musím trefit na ten most. To stavění mostu taky, že jo? To je úplně to samý. Ono sebou musím vozit nějaký jako náhradní díly na to, abych byl schopnej postavit ty mosty. No jo, jenomže já jsem stále jako nepřišel na to, jak fungujou ty, jak bych to řekl, ty stany třeba, když to z toho jako vyberu a dám to do auta a pak se vrátím na velitelství. Tak jestli mi to jako zůstane v tom autě, nebo co se s tím děje dál, že jo? Jdeme jako, počkej, tady si dáme L-ko. Na to jsem stále jako úplně nepřišel. Ale už jsem přišel na to, že je zbytečný sebou tahat všechny auta, protože se ne všechny vejdou na ten záchytný bot, jo. A ono, když někam jedem, tak je prostě nesmysl sebou brát víc aut, protože pak ty auta stejně nevyužiju, že jo. A ještě stále jsem si nesrovnal tu myšlenku. Krásu, kudy tady, tudy, tam. Nesrovnal tu myšlenku. Jak plnit ty vedlejší úkoly, jestli si jako nechávat napak. To znamená odjezdit si nejdřív hlavní výpravy a pak tady jako jezdit po mapě tam a zpátky. Nebo jestli to jako spáchat, tak jak to třeba spácháváme jako doteďka. Krásu, to je terén tady. Klidně mi to napište do komentáře. Třeba mi to nějak jako pomůže. Hele, já nevím, kudy, jak tady mám jet. Ufouknem gumy a budem doufat, že se to nějak mezi těma šutrama šprajcne. Nešprajcne. Ty krás. Tak potřeba jako najet takhle nějak. Tak. Jo, tak velký kulový, člověče. Já tam neprocpu to kolo. Tak to je vtipný. Já to tam prostě nedám. Dobře. To zkusíme ještě jinak. Zkusíme to tady. Yes. Vypadá, že bychom mohli zvládnout. Protože si to dělá úplně co chce a nechce to ani zatáčet úplně. Tak. Teďka bych tady přejel na tu druhou stranu. Jo. Tak to úplně neklapne asi. Když vidím, co to dělá. Zkusíme ještě jednou. A trochu jinak. Ty kráso, ani nápad. Dobře.
ještě tady zůstaneme vysat. No, tak, pojď. Pojď. Jo. Ne! Pojď. Musím tady nahoru. Nejlépe. Že se to jako povedlo. Jo, dobrý. To se povedlo. Super. Mám docela radost. Tak. Já bychom mohli přifouknout gumy. Zase si tam dáme háčko, ať to jede furt. Tady jako úplně žádný moc velký překvapení asi nebude. Mám takový pocit, že tady už jsme jako jeli. Tady to chce doprava. Tak. Tady to chce doleva. Respektive lehce doleva rovně. Počkej, ale tam asi jako se neprotáhneme úplně tak jednoduše. Tady to nevidím úplně dobrý. Tady to je fakt jako... Že člověk opravdu musí pracovat úplně se vším a furt, jo. Tak. A zase, kouknu gumy. Dát tam automat. Krásně. Není to úplně easy, jo. Joj. Tak a jedeme, ale trošku sypem. Nemáme na to celý den. Tak. Jak to nadskočilo. Ale bacha. Jak to smrdí průserem. Pomalinku. Tak. OK. Tady vpravo. No, tak teď jsem viděl, jak se to převrací. Viděli jste to taky. Pište mi to do komentářů. A já jsem si blbec nechal zapnutý druhý okno, znamená, že ten záznam se doteďka asi možná trošku kousal. Tak. Tady to protáhneme. Uj, pozor. To není úplně dobře. Bacha. Tohle není úplně dobrý. Tak. Tyjo, kámo, ale ne, tam nevyjede. Dobře. Můžeme si navijákem. Tak. Aspoň vím, že mě to nepřevrátí. OK. Můžeme vyrazit. Tak, tady jdu. Pojď. Úplně nic zvláštního se jako neděje. No, ty, už jsem viděl, jak jdu na bok. Ale kaktusy ty budou lítat vzduchem, jako vždycky. To není žádná úplně novinka. Tak. Teď to přeskáčím a tam máme tu bránu. Doufám, že mě to tam pustí. Jo, tady jsme byli. Tady jsme prozkoumávali toho nějakýho toho vědce, nebo co. No vidíte to, tadyhle se je hned brána. Tak, nebudem sbírat žádný věci, to byla vzdušná zásilka vpravo. Počkej, tady to smrdí převrácení. Počkej, tady je vylepšení, kámo. Tady je vylepšení. No. Tady je vylepšení. Ale tak to musíme vyřešit. Protože vylepšení to má jako přednost před vším. Tady jak nemáš auto, tak nehraješ. Počkej. Jdeme do bláta, jo. Bude sranda. Mohlo by být.
Jak jsem zjistil, že vyšla aktualizace a trošku se hrabali ve fyzice. Lehce. Taky jsem zjistil, že to tady nejde úplně jako očůrat. Protože když chcete jako táhnout nějaký auto, který je trošku větší, tak v tomhle tom terénu se jako úplně nechytat. To jsem taky jako už zjistil. Já jsem natočil záchranu tam toho jednoho auta, ale ten úkol jsem nebyl schopný dodělat. Hele, vylepšení. Zobrazit seznam TUZ Acteon. Převodovka terénní. OK, super. To je super, máme prostě další převodovku, další vylepšení. Jo. Takže to je asi úplně to nejlepší, co může být. Tady opravdu se budeme muset hodně zaměřit na ty vylepšení. Hele, a ještě mi napadla jedna věc. Jo. Kdybychom jako měli se tady trošku jako vždycky podívat, jo. Akorát je teda vtipný, že tady mě to úplně nepustí. Jo, aha, pozor. Jsem na konci mapy. Tady mě to nikam nepustí. Takže zpátky. Co tamhle? Tady to nevypadá, že by někde něco bylo. Ale trošku se tady zalítáme aspoň. Když už nic jiného. Tak. Pohoda. Tak. To máme. To hodíme mezi ty dva klacky. A tady by měla být vzdušná zásilka asi. Nejspíš. Ani tady nic. Taký trapný docela. Nevadí. Jsem zvědavej na tu další mapu. Máme jak nějaký bordel. A jsme tady. OK, dáme přesunout. Jedeme. Navádí nás to. Tak tam zajedem. A ono je to úplně stejný bordel, jako jsme jezdili před chvílí. A ono to je prašť jak úvod. Tak jo, jdeme na to. Úkoly volaj. První co bude, tak jdeme prozkoumávat. Já bych možná měl jako... Jo, zas nečumím. Klasika. Já bych možná měl jako víc používat toho drona možná. A věnovat se průzkumu terénu. Ty ale neštuj mě tady s tím. Jsem přesně čekal, že to udělám. Nevím, a udělám to stejně. Stejně o tom vím a stejně se neponaučím. No, tady něco je. Co tady je? To vypadá jak duchové, kdyby tady byly. Město duchů. No. Dívej, hele. Tady něco tak je. Tak, máme úkol. To chce klid a plazice. Tam nějaký nálepky. Takže tam jsou duchové. Ale já si vezmu drona. Trošku se tady podíváme. Máme nějaká rozhledna, to vůbec nevím jako k čemu to je dobrý nebo není dobrý. No a tady spíš jako hromada bordelu. Jo. Tady samá voda a tak. Super. Zkoušíme ještě dalekohled. Ale tamhle je nějaký brod. OK. Tady nikde nic. Tamhle je vzdušná zásilka. Jasně. Mrkneme do mapy. A my potřebujeme jet sem. Tady to potřebujeme prozkoumat. A je otázkou. Kudy tam pojedem, ty krásy. Že by se mi zrovna tady chtělo jezdit jako blátem. Nebo vodou. To se úplně říct nedá. Ale můžeme to vyzkoušet, že jo. Ono ještě nic takového jsme úplně nepraktikovali. Ale já tady nemám. Mám. Mám tady hloubkovně.
Nyní nelze použít, jo. Příliš hluboká voda, nevadí. To dáme. By mě zajímalo, kudy se odsud dostal. Že tady to úplně přátelsky moc nevypadá. Tak. Zkusíme to tady. Jo, teď jsme se vytáhli úplně krásně. Tady je vzdušná zásilka, ale... Jo! Čumím na tu zásilku a netrefil jsem se mezi stromy. To je taky dobrý. Jo, jo. Se dá dostat tamhle z druhé strany. OK. Tam zajedeme rovnou. Yes. Teď to celý vykradem. Ty krásu. Tady jsou věci. Ale nevím, jestli úplně potřebuju palivo. A součástky už asi vůbec, jako. Já bych to celý vybral. Jež zase to je taky blbost, jo? Proč to budu jako celý vybírat? Jestli tady ty součástky nechám, ne? Když je úplně nepotřebuju. Palivo si asi vezmu. Tak, součástky tady nechám. Se otočím. Pádem dáme nahoru. To tam jako skoro mohli bejt. Tak. Jasně. Ha. Ještě bych se tady... Ty ale nech mě. Ještě bych se tady protáhnul. Tak. Perfektní. Ne. Jo, dobrý to je. Tak, teďka tady nahoru. Tady je to samej shooter. Tak. Možná, že bych jako... někam dojel. Ale teď jsem to asi zvojitil. Ne, dobrý, tady si jdem dolů zase. Počkej. Už jen dron. To mi připadá nějaký divný. To víš, že jo, hele. Tenhle je stavba mostů. Ale není mi úplně jasný jako proč. To je stavba mostů. Já jsem tam nikde nic neviděl. Rozsvítíme, nějaká tma. Tak. Prčic. Dobrý. Jo. Ty ale nech toho, nedráždí mě. Tak. Tady. Jasně. Tady někde to máme jako prozkoumat. Já si tady vyjedu nahoru. Asi mě to teda pustí, jo. Jo. Tak. Úplně ideální místo. Mrknem do mapy. Jo. Teď jsme přímo jako ve prostřed. A já bych teda... Já vám přehodím čas. Jo, ještě. Vezmem si, chcípne motor, vezmem si drona. Vyletíme úplně nahoru. Tak a teďka to vezmem, kam to půjde. Takže to vezmem takhle sem. Tak, hele, načítají se nám procenta průzkumu. Což je jako docela dobrý znamení. Tak, teď se trošku vrátíme zpátky. Už
Špatný signál, to je možný, ale já si myslím, že tohle by nám mělo jako stačit. My jsme měli být schopni to takhle tím dronem celý objevit. A 84-86%. 88-91%. 97%. Yes. To máme splněný, jo. A teď máme teda zajet tamhle někam na druhou stranu. Že bychom jako mohli tady projet. Jestli jsem dobře koukal, tak bychom měli být schopní. Myslíte, že tu tady se skáčem? Jo. Jsme jako v celku dali. Teď bych se potřeba vyškrábat tady. Já se otočím. To měli být schopný dát. Tady. Odpustíme pneumatiky. Musím vědět jak. Co? Ale vůbec ani nevím, že jsem někde, projížděl. Tak se dofouknem kola. To je jasný. Tak. Perfektní. Teďka tady někde bychom měli být schopní to zase sjet dolů. Počkej, já spíš potřebuji támhle. Takže takhle. Jo, přesně ono, na co jsme koukali v tom dronu. Aspoň myslím tady. Ne. Ty kráso. Dobrý. Tak to se úplně nepovedlo. OK. Ale já budu muset použít toho drona. Já jsem trošku jako v pasti teďka. Jo, tak to nevím, na co jsme koukali, že kudy jako pojedeme. Takže tady to jako úplně nevypadá, kdyby tady byla jako cesta. Jo. No. Jsem asi něco zvojitil teďka. Tady, že bychom to sjeli. To nevypadá moc. Jo, tady to půjde. Nejdu úplně blbě. Kdybych sem nejezdil, tak jsem se tady ani nepřevrátil. Tak. Co si pustilo milém vysílání na Twitch? Nějakou klávesovou zkratku se mi to povedlo. Ach jo. Tak kudy pojedem teda? Tady rovně a tady dolů. Počkej. Jak tady rovně a tady dolů? Nějaká blbost, ne? Já to tady nějak vojítím teďka. Aspoň to tak vypadá, že to jako vojítím. To není úplně tak. Tak, tady doprava. Tady by to mělo být někde dolů. Že by to bylo tady. Jo, to vypadá, že by to možná mohlo být ono. To prčic. Tak. Tak. Dobrý. Oj. Tak, pohoda.
To je úplně na klid. Yes. To jsme zvládli docela celku jako. Tak. Jasně. Trošku blátička. Tady nahoru. Tady taky hopla. Ale už tam budem skoro. Už tam skoro budem. Hele, tady máme nějaký otazník, jo. Myslíte, že ho objevím jako dalekohledem? Kolem vody, objeven cíl. OK. Aspoň víme. Už tak si ten úkol můžeme vzít, no. A my jsme se jako nemuseli vracet zase na velitelství. Tak to tady můžeme celá, třeba jako celý projezdit a tak. Tak, bacha klacek. Hele, a tady teda dojíždíme na místo činu, jo. Ty kráso. Já jsem to zase zvrhnul. Dobře. Takže použijeme druhý hever. A už žádný nemáme. Paráda. Tak, opatrně. Já jsem si zase, všichni otravují, když točím veda. Tak. No, hlavně opatrně. Už nemáme hever. Na převracení. Já tady to hustý, ale. Tak. Tady by možná bylo dobrý, kdybych jel jako vpravo. Ten ostrůvek. Tady doleva. Tak. Tady to bude taky jako trošku. Yes. Tak tady budeme zase skenovat dronem, nebo co? Tak. Tak. Jedno místo máme. Druhý místo máme tady. Já tohle je hrozná komedie. Tak. Dobrý. A ještě třetí, jo. Počkej, kde je třetí? Jo, tam je někde vpravo. OK. To tam na mě tak jako nenápadně bliklo, jasně. Tady. Tak, máme. Máme splněný úkol, jo. Zlatý valoun, hele. Ještě budeme hledat. Ne, tady něco bude. Tady něco bude. Tak, obchod. Zdrojová zóna. No, dobrý, jo. Ještě budeme řešit nějaký shooter, jo, někde. OK. Dáme se do mapy. Jo. A možná, že by to chtělo tady použít dalekohled. Jestli tady někde něco není. Ty ale hele, to je krása tohleto. To je krása. Máme nahoře, máme zase nějakou rozhlednu. Máme město duchů. Hele, dáme něco je. Dáme úkol. A podle mapy pojedeme tady, no. Někde. OK, tak to zkusíme. Já bych úplně na ty skály nenajížděl, protože tam stejně asi neprojedu. Ale tady bych se stočil už možná na ty skály, jo. Ale my hlavně nemáme hever. Jsme jako trošku jako s heverem na hraní. Tak, dobrý. Opatrně. Ale tady. Já nevím, jak to mám jet. Tady, krásně. Já bych to asi udělal nějak takhle. Jsem úplně nechce.
bezva. My máme ten úkol. Boční stojan, jo. Špatná adresa. OK, můžeme ještě tak naložit nějak. Hele, podíváme se do mapy. Kam vůbec jako jedeme. No, tady toho asi jako úplně moc nevymyslím. Vezmeme dron. Tam je něco je nahoře. Tam se ještě tak můžeme podívat. To je něco rozebranýho. Tamhle je náš cíl. A tady nikde nic není. Pojedeme rovně. A tady si teda něco vyzvedneme nebo vybereme. Já musím fakt opatrně, že jak se převrátím, tak jsme skončili. Tak naše výprava skončí předčasně trošku. Jo, to úplně... To není dobře. Tak, já to zkusím jako... Tak, přeskočit. Ne, já to radši objedu. Já jsem přemýšlel, že bych tam jako vyskočil nahoru. Ale s tím skákáním jako musíme dávat bacha. Tak, tady. Vidíme se, co tu máme. Když bude něco dalšího. Zobrazit úkol. Ty krásu, hele, 14 400, jo. Za nějaký ztracený náklad. Tak to se mi docela v celku jako líbí. Tak, vezmeme drona. Podíváme se, kudy to pojedem. My to můžeme protáhnout tady mezi skálama. Což si jako nejsem úplně jistý. Nebo tady nahoru. A tady nějak dolů. Mně přijde docela riskantní. Nebo to můžeme projet skrz tu skálu. A nebo to můžeme objet. Já bych to vzal mezi tu skálu. Myslím, že to bude docela rozumný. Tak. No. To nebude rozumný. O, už vidím, jak je to tam úzký. Je tak na skauta. Ale ne. Na nákladě. My to objedem. Teď si prozkoumáme mapu. Tak. Koukám, tyjo, tohle to palivo docela ubejvá, člověče. A měli bysme ho mít dost. Tak. Dobrý. Tady bysme to měli být schopni protáhnout. A tady je další úkol. Tady je hromada úkolů, ty krásy. Ale fakt jako hromada, hele. Tady máš jeden. Vysoký šnorkl odměná. Tady máš druhý. To je samý úkol. Hele, a tady dokonce dostaneme auto. To je mazec. A tyhle úkoly mě docela zajímají. Protože ty nám přinesou zase něco jako novýho. Co se nám bude hodit. Ale to je nic. Tak. Je to chce nějaký zlatý valou nebo co. Zdravej, co to bude. Zlatý valou, hele, máme. Ty krásno, ono za to bylo 20 litrů, jo. A ještě se nám otevřela stanice. Nouzová rezerva M. Získej odměny. A pokračovat. Tak jo, tak tohle se docela povedlo jako v celku. Což je jako super. A teď by mě zajímalo, protože tady je spousta jako různých úkolů, jo. Je to nějaká špatná adresa. Nebudeš tomu věřit, ale naše vybavení omylem doručili do úplně jiné části pouště. Budeme ti moc vděční, když nám pomůžeš to
nedorozumění napravit. Pak je tady třeba nějaký ztracený náklad, že jo? Ty krása, pojďte se, kde až to je. A je za to 14 tisíc. To je mazec. Hele, tady je nějaká rokle, tady nějaký brod. No, jako je tady toho masakr. Co si budem povědat, tyjo. Člověk ani neví, čím by začal. Tak jo, tak já se rád, že koukáte, odebíráte, lajkujete. Zdáru dalšího dílu. Pokud si dokoukal až sem, dej palec a mrkni na moje další videa.